Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je úterý 3. listopadu 2020 a my začneme naproti proudu parlamentních listů. Já vám přeji příjemný poslech a první článek má titulek Předvečer volby, jak si Západ nestojí po boku. 10 milionů obětí propagandy u nás, nouzový stav dle astrologů. Americký komunista volí rozumem. Také vám chybí vyšší pokuty. 15 let blaženosti s Fendrichem. Lulina opět po nějaké době shrnuje politické dění v našem krásném a pokrokovém světě a vyvozuje z toho nejeden poučný závěr. Češi nezvedají hygieně telefon. Hajzlové nezodpovědní. Navrhuji projednat ve zrychleném řízení zákon, že kdo v případě volání z úřadu nezvedne telefon do 3. zazvonění, bude jako nepřítel státu zastřelen městskou policií. Podtitulek Lampasy, Fertpuše a pozamenty. Armáda se stále radostně chystá utratit našich 17 miliard za svoje nové kanóny. Nelze si okamžitě nevzpomenout na slavnou scénu z Císařova pekaře, kde roztomile cholerický Verich jako císař Rudolf plísní Štěpánkova roztomile dementního maršála Rusvorma za to, že opět nenašel golema. No, jak by mohl, když psal účty za lampasy, fertpuše, pozamenty, kyrysy, šabličky. Zloději jste a kujóni, všechno ven. Republika se rekordně zadlužuje, ekonomika kolabuje, lidi přicházejí o práci, bojuje se s nákazou, chybí peníze, asi tak na 2 miliardy důležitých věcí a vojáci chtějí nové šněrovačky, pozamenty a kanóny. Nejlepší doba, jako by z nějakých někdy vystřelili. V tomto punktu souhlasím s komunisty. Nic nakašlat, žádné pozamenty nebudou a rozpočet zmenšit. Až Rus konečně zaútočí, tak vzdát se můžete klidně i s těmi starými kanóny a bez pozamentů. Podtitulek 15 let s Fendrichem. Aktuálně CZ je s námi už 15 let. Společnost, která přežila 15 let pravidelného oplodňování Fendrichem a jeho kolegy, přežije už asi všechno. Gratuluji. 15 let, to je práh dospělosti už na blízku. Že bychom se tedy už relativně brzy dočkali místo monumentální pubertální nesnesitelnosti zapříčiněné hormonální nevyrovnaností, emočním rozhodováním a tradičními sklony této věkové skupiny k levicovému extrémismu, něčeho alespoň trochu snesitelnějšího. Zase tady slovo levice použito nikoli v původním významu toho slova, ale jdeme dál. Podtitulek, když vědci a profesorové říkají. Vědci se obávají, že obezita může zhoršit účinnost vakcíny proti covidu. Tak, že je ta komedie celá hlavně o vakcínách, ti chápavější asi pochopili dávno. A teď se kromě povinné vakcinace a dalších hygienických dobrot, které už tady zůstanou natrvalo, začněte psychicky připravovat i na to, že vám brzo seberou i bůček, protože to říkají vědci a ti, jak známo, společně s politiky a Českou televizí nejlépe vědí, co je pro nás dobré. Podtitulek Volte rozumem. Biden je volbou rozumu, říkají Američané, co z USA utekli před Trumpem. Jistě, dokonce i Joe Biden, jakkoliv to působí šíleně, se může skutečně jevit jako rozumná volba. Pokud si tedy přejete, aby na Bílém domě konečně zavlála rudá vlajka se srpem a kladivem a zároveň se domníváte, že nic zemi neprospěje tak jako socialismus a pěkná, dlouhá a zničující občanská válka. Opět tedy ti lidé by se opravdu měli dovzdělat někteří. Píší vtipné,
dobré komentáře nebo články, ale mají tam základní diskrepance, co se týká určitých pojmů. Takto se vyjadřovat o socialismu, alespoň tedy o tom, který my všichni jsme prožili, to je velikánská neznalost a je to samozřejmě všechno záměr měnit obsahy pojmů a tím očerňovat tu dobu, ve které jsme žili a která měla zcela jiný obsah a vytvářela zcela jiný obraz, jak se nám dnes snaží kdekdo vnutit. Často to bývají lidé, kteří v té době netahali ještě ani za sebou onoho pověstného kačera. Tak jdeme dál. Ovšem musím se přiznat, že v tomhle ohledu nejsem moc směroplatný. Jsem totiž už od dob Deana Reeda poněkud zaujatý proti lidem, co prchají z nejsvobodnější země světa do zemí podstatně méně svobodných a líčí to jako velkou výhru. O kreténech, co se v uvozovkách vystěhovávají do zahraničí pokaždé, když ve svobodných volbách nevyhraje jejich kůň ani nemluvě. Podtitulek Bok po boku. Francie stojí po boku katolíků, prohlásil francouzský prezident poté, co další, v uvozovkách jinak moc hodný, muslim, podřezal v dalším kostele dalších pár Francouzů. Krásné, jen uronit slzu dojetí. Je škoda, že soudě podle toho, co prohlašuje tulůzský arcibiskup, vrcholný francouzský katolík, tak katolíci nestojí po boku Francie. A celá komedie pak vrcholí tím, že nikdy nikdo neřekne proti komu, že se to v uvozovkách po boku vlastně má skutečně stát a že budou ty boky potřebovat fakt bytelný, aby toho abstraktního, imaginárního nepřítele, ty zlé v uvozovkách islamisty, co nemají nic společného s islámem, porazili. Podtitulek 3000 obětí koronaviru a 10 milionů obětí propagandy. Počet obětí koronaviru v Česku přesáhl 3000, informovali nás hovinky.cz. Vida, tak oběti koronaviru má snad redakce k dispozici 3000 pitevních protokolů a všechny je prostudovala? Nebo snad ty 3000 obětí koronaviru pitvali sami na redakčních stolech? Když někdo, kdo je pozitivně testovaný, dostane infarkt nebo ho přejede vojenská Tatra plná plicních ventilátorů, je obětí koronaviru? Nebo už jsme nenápadně z fáze 1 s covidem pokročili do fáze 2 na covid, protože lidi už dostatečně otupěli? Prej tady vládne strach, říkal onehdy pan ministr. No bodejť by nevládnul, když ho tihle, teď je tady sprosté slovo, furt přiživují, protože přesně tohle si z jejich blábolu odnese průměrný čtenář webových zpráv. To je ten, co projíždí jen titulky a tomu stačí ke štěstí a ke strachu. Bože, mámo, podívej, tady píšou, že na to umřelo už 3000 lidí. Musíme si koupit ty protichemické obleky firmy Priguma, vykoupit v nich Kaufland a pak se doma hermeticky utěsnit a čekat na vládní program Antivirus XY a na tuhle tu vakcínu. Podtitulek Zlehčuji, tedy jsem. Tři příběhy obětí koronaviru. Covid nelze zlehčovat, varují pozůstalí. Tuto pěknou ukázku současné žurnalistiky vyrobil za naše peníze zase státní rozhlas. Neboštík doktor Goebbels by z ní měl taky jistě radost. Ještě v tom pochopitelně figurují v uvozovkách hrozivá čísla. Bez nich by to nebylo úplné. Jděte s příběhy obětí i hrozivými čísly konečně do a zase zprosté slovo, jistě si představíte velmi snadno kam. Proč by covid nešlo zlehčovat, krucifix? Máme se podle vládního zadání a podobných mediálních návodů jen hroutit, lomit rukama a ronit slzy nad v uvozovkách oběťmi a hrozivými čísly?
a bezmyšlenkovitě a bez zlehčování, v uvozovkách zlehčování, jen plnit rozkazy bezpáteřných, bezectných a zcela nekompetentních, zase sprosté slovo, jako je třeba Hamáček, který by, a klidně to teď napíšu, když to prý není trestné, měl asi daleko spíš viset, než aby to tady s erudicí neúspěšného majitele pouťové střelnice spokojeně spoluřídil, jak řetízkovej kolotoč. Jakmile si lidi z něčeho v uvozovkách vážného přestanou dělat srandu a zlehčovat to, je šlus. Tedy musím říct, že pán, který si říká Lulina, má celkem odvahu. A s takovými výroky se ani já, ani Svobodné rádio rozhodně nestotožňujeme. Co by bylo potřeba, je společenská diskuze, zjistit, jaká jsou ve skutečnosti fakta, a potom každý, kdo poškodil naši republiku a naše občany, tak by měl být spravedlivě souzen. V tomto duchu rozhodně souhlasím a netýká se to jenom pana Hamáčka, ale celé řady našich takzvaných vedoucích představitelů. Podtitulek: A ještě jednou Hamáček a co o nouzovém stavu říkají hvězdy. Ministr lásky Hamáček bohužel nákazu smrtícím virem jako zázrakem přežil, zase bohužel, tak to je názor pana Lulina, a pln energie a nového podkožního tuku u Moravce prohlásil, že nouzový stav bude asi až do Vánoc, možná do Velikonoc, nebo tak nějak, prostě až podle vládního astrologa, nebo kdo tomu tady teď vlastně šéfuje, vstoupí Mars do konjunkce s Venuší, čímž nastane příznivá konstelace hvězd a vir zmizí. No báť, však už si pomalu zvykáme, ještě pár měsíců a ten váš hygienický fašismus nám přijde úplně normální. Podtitulek: Simulace, která překvapí. Překvapivé simulace. Roušky a respirátory chrání lépe, než byste řekli. Přispívá svou troškou do mlýna covidové osvěty pro změnu i dnes. No, myslím, že nikoho soudného už nemůže taková informace překvapit. Touhle dobou už musí být i slabomyslnějším spoluobčanům jasné, že úkol zní jasně. Takže i kdyby nošení roušky chránilo před nákazou zhruba stejně jako zaříkávání, tak všichni stejně napíšou, že rouška chrání lépe, než byste řekli. Podtitulek: Žádná pokuta není dost vysoká na to, abychom ji zase nezvýšili. Šéf dopravní policie: Jsem pro vyšší pokuty. No, tak já se jmenovat Zlý a být šéfem dopravky budu mít asi stejný požadavek, jenže nejsem a nemám. Z tohoto hlediska jsem vůči šéfovi dopravky tak říkajíc v opozici, neboť jsem jako řidič ten, koho by se naplnění jeho komického požadavku dotklo nejvíce. Můj pohled na věc je tedy přesně opačný a neznám řidiče, je-li tedy vlastníkem funkčního mozku a používá jej, který by něco takového podpořil. Už teď jsou pokuty vzhledem k výši příjmů naprosté většiny řidičů absurdně vysoké a přesně pro tyhle případy, kdy nějaký státní byrokrat zatouží po větší moci, tu teoreticky máme politiky, aby s takovou hovadinou pana Zlého vykopli z kanceláře minutu potom, co začne mluvit s poučením, aby se probral. Neštěstím tohohle Kocourkova je, že nic takového nikdy neudělají, ať byrokrat přijde se sebedementnějším nápadem. Naopak, poplácají ho po zádech, povýší a jeho nápad přijmou za svůj, protože politik s byrokratem, zase sprosté slovo, očurávají ty samé patníky.
Pak hovadinu pod nějakým marketingově líbivým krycím jménem, třeba zvýšení bezpečnosti, protáhnou sněmovnou a asi tak za rok jejich volič, taťka od korporátního pásu a s jedničkovou oktávkou, skolabuje při silniční kontrole, když zjistí, že si na pokutu za nesvítící žárovku na SPZ-ce tentokrát už bude muset vzít hypotéku. Tak jsme se dostali do víru událostí. Ten přehled si myslím, že byl celkem trefný. Škoda, že nám novináři také hrubnou, protože to samozřejmě ničemu dobrému nepřispěje a zároveň je to známkou jistého úpadku, a to i přes jinak relativně dobrý článek. Naproti proudu ještě zůstaneme a podíváme se do USA. Článek vyšel včera a jeho autorem je Chris Ferrell. Rozhodující střet vrcholí. Manipulace volbami i voliči v USA. Psychologická válka v režii Deep State. Poznáme to na vlastní kůži. Výzva k násilí a k totalitě kódovaným jazykem. Byli jste varováni. Co teď uděláte? Ano, tak to přesně je. Takto se to dělá, aby měli v uvozovkách, to stejně nemají a nikdy mít nebudou, ale v uvozovkách, aby měli čisté ruce a mohli si říct, vždyť to všechno věděli ti lidé, vždyť do toho šli dobrovolně, vždyť tomu dali souhlas. Chris Ferrell vysvětluje, jakým způsobem je vedena špinavá psychologická válka zase radikální levice proti voličům Donalda Trumpa a na co všechno jsou americké bažiny před dnem D nachystány. Poté, co jsme prokázali, že levice má dobře zdokumentovaný plán na narušení prezidentských voleb v roce 2020, prozkoumejme některé z technik informačních operací, které jsou nyní používány proti americké veřejnosti, aby ji přesvědčili a ovlivnili zítřejší volby, tedy dnešní už. Článek je ze včerejška, jinak tou přípravou má na mysli pan Ferrell ten manuál, který si bažina sepsala, nebo příručku, a já jsem vám o tom četla, dávala jsem zprávu zhruba asi před 10 dny. Pokud byste měli zájem, tak to najdete naproti proudu, je to další článek Chrise Ferrella z 20. října. Samotné zveřejnění zprávy Transition Integrity Project, TIP nebo TIP, a její následné zpravodajské pokrytí v médiích je součástí psychologické války v rámci širší kampaně informační války zaměřené na šíření demoralizujících fám mezi příznivci Donalda Trumpa. Cílem je zlomit a oslabit podporu Donalda Trumpa před volbou, během ní a po volebním dni. Demoralizovaní a demotivovaní podporovatelé nepodporují svého kandidáta veřejně, nedělají kampaň mezi svými sousedy a neumísťují na své trávníky volební reklamu. Nehlasují. Nechtějí se stát členy volebních komisí. Jsou přesvědčeni, že jejich naděje jsou ztracenou a vysoce kontroverzní věcí. Nechtějí být označováni za rasisty, hlasatele nenávisti nebo jiné druhy extrémistů. Zůstávají doma a dívají se na televizi. Tak tedy, vážení přátelé, to nevím, ale viděli jsme mnoho mítinků Donalda Trumpa, kde bylo doslova natřískáno lidmi, a viděli jsme i od našeho krajana Michala Šopora na YouTube reportáž dokonce z Beverly Hills, kde se to hemžilo velmi příjemně celkem vyhlížejícími Američany, kteří se tam sešli na podporu Donalda Trumpa. Zároveň bylo vidět, že ti lidé jsou připraveni se o ten výsledek poprat, a celkově i ta situace ve Spojených státech, byť tedy opravdu páchne občanskou válkou, tak ale prozatím vypovídá o tom, že ti lidé tam jsou připraveni si svou vlast bránit.
zdůraznit a rozhodně na to určité zdroje mají, protože je tam mnoho zbraní, ti lidé jsou vybavení, no a v posledních měsících, pokud se týká zbraní a střeliva, tak nákupy stoupaly. Tím v žádném případě nechci říct, že bych si myslela, že by snad mělo být v pořádku, pokud by došlo k nějakým bojům. Ne, je to ta nejposlednější varianta, ať to všechno proběhne hladce, to si všichni přejeme, aby netekla vůbec žádná krev, ale na druhou stranu zdá se, že Američané vědí, co chtějí a že jsou připraveni se o to poprat. Takže v tomto punktu nevím, samozřejmě pan Ferrell je z USA, já nikoli, ale my tady tedy máme zcela opačný obrázek než ten, který právě byl popsán. Pokračujeme. Podtitulek mobilizace. Poté, co bylo mnoho Američanů kvůli pandemii COVID-19 psychologicky zmanipulováno ke stažení se z veřejného života do izolace a lockdownu, a to na základě převážně arbitrárních příkazů různých vládních úředníků, budou američtí voliči na v uvozovkách neregulérní a nezákonnou taktiku levice reagovat podrážděně. Levice se spoléhá na to, že tato reakce sníží volební účast a že levicové síly využijí různé formy teroru, jako jsou odvetná opatření a hrozby odvetných opatření proti těm, kdo nespolupracují nebo zpochybňují obvinění podrobně uvedená ve zprávě TIP. To jsou ta obvinění, která budou vznesena vůči Donaldu Trumpovi. Opět pojem levice je zde hrubě zneužíván. To všechno je pochopitelně záměr, protože levice tady byla odjakživa proto, aby se starala, aby pečovala o zájmy pracujícího lidu, dělníků a rolníků, tak ji musíme očernit, aby de facto nebyl, aby už neexistoval žádný pojem, který má tento obsah, který vyjadřuje zájmy de facto pracujícího lidu. Proto oni to všechno dělají. Proto mění obsahy pojmů. Zmizí pojem a jako kdyby zmizela ta věc. Jakmile něco nemůžeme pojmenovat, tak jako by to neexistovalo. Tímto způsobem se určité typy chování nebo jednání vlastně dostávají mimo realitu. A proveditelnost, nebo jak bych to řekla, je škoda, že ti lidé, kteří jinak je vidět, že jsou znalí a vzdělaní, takže si toto neuvědomují a na tuto zákeřnou hru s pojmy skáčou. Zpráva TIP je opatrná, aby přímo nepodněcovala protistátní činnost. Jsou jen krůček od obhajování násilí, ale jsou to velmi ostří političtí matadoři a za všemi z nich stojí advokáti, takže hovoří kódovaným jazykem. Zde je několik příkladů, u kterých můžete číst mezi řádky. Pokud dojde ke krizi, události vezmou rychlý spád a nevyspalí čelní představitelé budou následně nuceni se rychle rozhodovat. Pokud promyslíme možnosti nyní, zajistíme přijetí lepších rozhodnutí v budoucnu. Další, plánovači musí brát vážně představu, že může dojít k pouliční bitce, nikoli k právní bitvě. Technokratická řešení, soudy a spoléhání se na elity bdící nad dodržováním norem nejsou v takovém případě tou správnou odpovědí. Nebo skupiny, koalice a sítě už by měly začít budovat nezbytnou organizační infrastrukturu na podporu masové mobilizace. Další, čelní představitelé armády a dalších bezpečnostních složek musí věnovat zvýšenou pozornost možnosti, že sestoupenci budou snažit manipulovat a zneužívat nátlaku k nevhodným politickým cílům.
Žádné konkrétní prohlášení nebo doporučení není úplně nehorázné, pouze v kontextu zprávy podporují a zesilují pochybné předpoklady. Protestující levičáci jsou nenásilní, zatímco Trumpovi příznivci jsou agenti provokatéři. Trump zneužije armádu a silové složky k tomu, aby se udržel u moci. Univerzální hlasování prostřednictvím pošty nepředstavuje žádné riziko podvodu. Nalezení dalších platných hlasů několik týdnů po volbách je zcela v pořádku. Zprávy kritické vůči Bidenovi jsou dezinformace. Trumpovo vítězství bude důkazem vměšování jiných států a tak dále. Podtitulek: Co teď? Kampaň psychologického podmiňování voličů, díky které bude potlačení a odveta fungovat jako sebenaplňující proroctví, nebude podléhat kontrole tradičních ani sociálních médií. Ti, kdo budou varovat před hrozbou násilí a odvetnými opatřeními, budou označováni za konspirační teoretiky, budou marginalizováni a odmítáni. Řeknu to znovu, chce být snad někdo onálepkován jako rasista, hlasatel nenávisti nebo nějaký podivný extrémista? Vydáním zprávy TIP nastolila americká levice sebe a svůj pochybný příběh jako oficiální narativ prezidentské volby v roce 2020. Americká levice uvedla své militantní křídlo do stavu pohotovosti, aby ovládlo dění ve zbylých dnech do voleb, v samotný volební den a pak po celou dobu až do dne inaugurace. Vydání zprávy TIP není o jedinělá událost, ale je nedílnou součástí levicové kampaně. Nyní chápete, jak chce levice narušit a zmanipulovat prezidentské volby v roce 2020. Rozumíte technikám psychologické války, které se vás právě teď snaží klamně přesvědčit, že jste demoralizovaní a oslabení. Byli jste varováni. Otázka pro vás a pro všechny lidi, kteří se staví proti plánu TIP zní: Co teď uděláte? Tak vážení přátelé, já mám takový pocit z toho, co jsem viděla, jak ta vystoupení některá Donalda Trumpa, tak i to video Michala Šopora, že zatracená spousta Američanů, nebo spíš spousta Američanů si zatraceně dobře uvědomuje, o co jde, a když nebude zbytí, tak domnívám se, jsou připraveni i bojovat. To je jedna věc. Druhá věc, myslím si, podle mého názoru vítězství Donalda Trumpa je naprosto jednoznačné. Těžko to může dopadnout jinak. Je fakt, že podvody tam budou, lží vysypou celý pytel, ale přesto si myslím, že Joe Biden, chudák, dementní, těžko může zvítězit, podvody, nepodvody. Navíc Donald Trump má za sebou globalisty a ti mají také mnoho pák, jak věci dostat tam, kde je mít chtějí a potřebují. Takže já se domnívám, že to dopadne takto, a samozřejmě tak jako my všichni v to doufám a držím Donaldovi Trumpovi palce. A pak je tady ale další otázka. To všechno, o čem psal pan Ferel, dobře víme, ale nevíme to dobře jenom my. Ví to dobře i Donald Trump, i globální zákulisí. A sice, že budou chtít hrát americké státní elity různé hry, že nebudou chtít uznat ten výsledek a tak dál. Takže jsem hluboce přesvědčená o tom, že mají vypracováno nějaké řešení. A tím řešením by opravdu mohlo být například rychlé zatčení některých figur.
blesku rychlé, řekněme raději. A nebo to bude řešení nějaké jiné situace, bude tak, jak tak těžká, ale nevěřím, že by nebyl ze strany Donalda Trumpa a globálního zákulisí vypracován nějaký realizace schopný plán, který překazí ty plány, které mají americké státní elity. Tak uvidíme, dozvíme se to už velmi rychle. Dnes teď je asi 17 hodin odpoledne, když točím tento pořad a v USA se hlasuje. Je tam asi o 5 nebo o 6 hodin méně, tak záleží zase na tom, jak kde. Tak už zítra budeme vědět mnohem víc. Donald Trump prohlašoval, že 4. listopadu zastaví koronašílenství a další věci prohlašoval, tak doufejme, že alespoň na některé z nich dojde. A ještě ze seznamu zpráv, Trump nebo Biden, sčítání se může táhnout i týdny, takže už je to tady, to zdržování a nevůle uznat výsledek druhé strany. No a pak ještě jeden rozverný titulek. Bidena bych nejradši zbyl za stodolou, prohlásil Trump. Tak to je celý Donald. Škoda, že se nám odevšad vytrácí noblesa v jednání. A to nejen v politice, ale úplně všude. Na druhé straně upřímně říkám, že Donalda Trumpa velice, ale velice chápu. Navíc to zřejmě není vzkaz panu Bidenovi, jemuž zdá se mozek z hlavy přímo sublimuje v přímých přenosech, ale nejspíš je to určeno americkým státním elitám. Uvidíme, co se bude dít. Tak to byly Spojené státy americké, teď Evropa, kde se toho děje opravdu hodně. Všichni jistě víte o teroristickém útoku ve Vídni. Za chvíli budou v pořadu Vladimíra Kapala vystupovat pan Ivo Getz a Ivan Kratochvíl, takže nemá asi smysl, abych to rozebírala jenom na okraj. Zase nejprve střílelo se ze 6 míst nebo na 6 místech, nakonec byl dopaden jeden Makedonec, tak scénář je až trapně stejný jako vždycky. Na seznamu zprávách se teď objevila informace, článek s titulkem Teror byl blízko. Bezpečnostní expert řekl, co po útoku ve Vídni hrozí Praze. A bezpečnostní expert, jímž je diplomat, bezpečnostní analytik a prorektor soukromé vysoké školy Cevro Institut Tomáš Pojar, který zastával pozici velvyslance České republiky v Izraeli, je vystudovaným politologem a dlouhodobě se zabývá bezpečnostními hrozbami. Tak tento pán říká, myslím si, že bezprostřední nebezpečí České republice nehrozí. Je to dáno tím, že v Čechách nemáme významnou muslimskou menšinu, jejíž část by se mohla radikalizovat. Pravděpodobnost útoku je vždycky větší v místech, kde je větší muslimská komunita a kam případně směřují radikálové či teroristé. Pro nás se nic nezměnilo, ale to neznamená, že se tady žádný útok stát nemůže. Pravděpodobnost většinou stoupá s ohledem na to, jak početná a jak radikalizovaná je muslimská komunita v daných zemích. U nás početná není a není ani nijak radikalizovaná. No tak tomu bychom mohli věřit možná ještě před několika lety, kdy jsme nevěděli, že teroristické útoky mají vždycky pod palcem tajné služby, takže tyto argumenty jsou úplně mimo mísu, ale myslím si, že v tuto chvíli je asi nejvíc ohroženo Slovensko. Doufám tedy, že tomu tak není, ale ta úvaha se přímo nabízí, protože Bratislava je blízko Vídni, ale může to být i jakkoliv jinak. Zase na druhou stranu Slovensko splnilo úkol
amerických státních elit a patrně i globálního zákulisí, protože tam si myslím, že ty vektory cílů se shodují, pokud se jedná o cíl co nejvíce zničit a demoralizovat Slovensko a zničit slovenskou státnost. Tímto testováním k tomu byl učiněn další důležitý krok, takže v tomto ohledu možná Slovensku dají pokoj nebo naopak víc zatlačí, kdo ví. Každopádně Robert Fico měl tiskovou konferenci na toto téma a vyjádřil tam nahlas obavu z toho, aby Bratislava nebyla další na řadě, respektive on to formuloval jinak, mluvil o tom, že na Slovensku se trojčí kvůli covidu a přitom tady za dveřmi de facto dochází k teroristickým útokům, přičemž Bratislava je od Vídně vzdálená, on řekl, 60 kilometrů, já jsem to pak měřila na mapě, na seznamu, tam mi to ukázalo 80, ale to už je celkem nepodstatné. Jak víte, tak u nás se ode dneška hlídají synagogy a byla posílena i jakási ostraha hranic, jestli se to tak dá vůbec nazvat. A zase se tady v souvislosti s tím, co se stalo ve Vídni, nabízí ta otázka, o které jsme hovořili několikrát, a sice, že ty uzavírky u nás mohly být ze strany naší vlády činěny i proto, že nám doopravdy něco hrozilo. Víte, že já jsem s touto možností počítala od samého začátku. Proč se ten útok stal v Rakousku, to je taky jedna velká neznámá v tuto chvíli. Mohlo to být proto, aby Rakousko bylo vytrženo z toho projektu Mezimoří, i když tedy to se mi moc nezdá, protože jak víme, tak Mezimoří, respektive Trojmoří, to je projekt vlastně Rakouska Uherska 2, anebo naopak to mohlo být jako startovním výstřelem k tomu, aby si Rakousko tuto otázku, tu imigrantskou, dalo do pořádku a aby se mohlo směle a lépe a radostněji vykročit směrem k Rakousku-Uhersku 2, nevíme. Každopádně teď všechny ty země, které jsou poblíž, tak asi cítí, že to nebezpečí se opravdu přiblížilo a další útoky mohou hrozit prakticky kdekoliv. V České republice, na Slovensku, v Maďarsku. Je tedy dost nepříjemné to, když si uvědomíme, že zde máme 28 v uvozovkách lékařů z USA, opravdu záleží na tom, kdo je sem poslal, jestli jsou to Trumpovi lidé, nebo kdo to vlastně je, ale vážení přátelé, toto, řeknu to nepěkně, nemám to ráda, ale toto smrdí tedy taky. A zase, ti lidé tady mohou být proto, že něco se bude dít po volbách, co pro nás bude v zásadě příznivé, anebo tady mohou být z opačného důvodu. Nezbývá v tuto chvíli, než si počkat na další vývoj událostí, ale dobře to nevypadá v tuto chvíli ani pro jednu z těchto tří zemí. V Polsku tam to také vře. My si teď k situaci ve střední Evropě přečteme analýzu, nebo spíš shrnutí paní Janky Šťastné. Slovensko, Česká republika, Maďarsko. Putinův zásadní projev. Na Slovensku proběhlo celoplošné testování obyvatelstva na covid. Slovenská vláda si na pomoc přizvala i vojáky z Rakouska a Maďarska. Mnozí právníci se shodují v tom, že opatření, která vláda přijala, jsou v rozporu s ústavou i s lidskými právy. Přátelé, tady právě jde o to, proč my tady máme cizí armády a totéž se teď stalo na Slovensku, jestli ten covid nebyla krycí operace právě k tomu, aby
na Slovensko mohli být pozváni tito vojáci, zase jak jinak lékaři, že akorát, že k nám přiletěli lékaři asi tři a zbytek jsou logistici. To mě tedy opravdu neuklidňuje. Jenom moje poznámka, jedeme dál. Mnozí právníci se shodují v tom, že opatření, která vláda přijala, jsou v rozporu s ústavou i s lidskými právy. Premiér Matovič, který nedávno prohlásil, že jeho hnutí má ambici mít 1 000 000 členů a překonat NSDAP, stranu, jejímž lídrem byl Adolf Hitler, udělal ze Slovenska laboratoř a ze Slováků pokusné myši. O čem bylo toto testování? Nebylo ani tak o medicínském testování, jako o testování slovenského národa. Byl to test jeho schopnosti rozlišení a konání v atmosféře strachu. Ano, já vím, byla hrozba, že bez testu budete nuceni si vzít neplacené volno a budete si muset sami zaplatit pojištění. Někde hrozili vyhazovem z práce, i když nevěřím zveřejněným číslům o účasti na testech, na testy přišlo hodně lidí. Škoda, že si Slováci neuvědomili, že v jednotě je síla, že kdyby se v práci s kolegy domluvili a společně řekli zaměstnavateli, že odmítají takový postup, že ten, kdo by musel ustoupit, by byl zaměstnavatel. Včera zveřejnila skupina Metalinda novou píseň s názvem V jednotě je sila Slovania. Já tu píseň pustím na závěr a až přečtu tuto analýzu paní Janky Šťastné, tak vám přečtu text té písně. Pro tuto chvíli velmi zajímavá informace. Je to slovenský text na melodii Kůň, kterou vám občas pouštím. To je slovenská píseň O koni, určitě znáte. A včera, myslím, jsem ji pouštěla na konci pořadu pana Nikity, toho speciálu o Slovensku, o zemi, kde se nebudeme bát umírat. Ovšem to bylo v podání slovenských kontrášovců a to bylo o slovenské zemi a o Tatrách. A teď tedy další verze, další slovenské kapely se slovenským textem a tentokrát na téma V jednotě je síla Slovania. Tak jedeme dál v té analýze a potom vám přečtu text té písně. Po skončení testování vydal premiér status, kterým se lidem vyloženě vysmál. 3 000 000 úspěšně začipované. To byl ten status, nic dalšího tam není, jenom toto je tam napsáno. Matovič píše statusy, které vyznívají, jako by chtěl lidi záměrně naštvat, jako by cílem byl sociální výbuch, při kterém by mohla pomoci situaci zvládnout zahraniční armáda. Sám Matovič je jen loutka, která se řídí radami našeptávačů a globálnímu zákulisí by se zapojení rakouské a maďarské armády hodilo při prosazování jejich projektu obnovení Rakousko-Uherska. Proto je třeba se vyvarovat jakékoliv agrese, neúčastnit se ani demonstrace 17.11., kde jsou s největší pravděpodobností naplánovány opět střety. Jinak o v uvozovkách věrohodnosti výsledků antigenních testů svědčí případy jako tento, kdy si jeden člověk během necelých 3 hodin nechal udělat 2 testy na 2 odběrných místech a jeden test dopadl jako negativní a druhý jako pozitivní a je zde uveden odkaz na zdroj, kterým jsou hlavné zprávy.sk. V České republice jsme měli minulý týden oslavit slavnostním předáváním vyznamenání státní svátek 28. října, což je den vzniku samostatného československého státu. Toto předávání vyznamenání bylo zrušeno. Předcházel tomu útok ze všech médií, že všichni se musí podrobit omezujícím opatřením, jen Zeman si jde pořádat párty na hradě.
Nebyla asi také náhoda, že den před oficiálním ohlášením zrušení akce americký velvyslanec na Twitteru oznámil, že do České republiky přijede 28 lékařů Národní gardy. Vzkaz 28 vojáků, pomlčka 28. říjen, narušení státního svátku, který je svátkem Československa, zapadá do vektorů cílů vnějšího řízení. Obnovení Československa je pro tyto kurátory největším strašákem. A také dělají všechno proto, aby k němu nedošlo, proto se nás snaží tak velice moc oslabit, jak nás, tak Slováky. A jenom ještě jedna poznámka. Nějaká paní v nějaké diskuzi psala, že nedávno kupovala synovi hračku v Rakousku, byl to Globus, a když to rozbalila, tak se zděšením zjistila, že na mapě Evropy není už ani Česká republika, ani Slovensko vyznačeno, bylo to tam jako součást Německa, a to Německo ještě s kouskem Polska, bylo tam Rakousko, bylo tam Maďarsko, ale už ani Česká republika, ani Slovensko tam vyznačeno nebylo, takže vidíme, odkud vítr fouká, zkrátka dobře, my máme zaniknout buď jako součást Trojmoří, nebo jestli je tady i ta varianta, že bychom byli připojeni k Německu, pán Bůh ví, ale opravdu je to velmi špatné, ty státnosti, jak naše, tak ta slovenská, jsou téměř v troskách, nicméně na druhou stranu já jsem přesvědčená o tom, že v zákulisí se stále ještě bojuje, a myslím si, že je to jedině pan prezident Zeman, který si pod sebe nebo k sobě přitáhl i pana Babiše, kteří se snaží tu situaci zvrátit. Ta situace může být zvrácena opravdu jedině tak, že se dáme dohromady se Slováky a přidáme se na stranu Ruska. Kdy to bude a jakým způsobem se to udělá, to nevím, ale je to jediné řešení pro oba dva tyto národy, ať se to komu líbí nebo ne. Pokračujeme v článku paní Janky Šťastné. Prezident Zeman tedy nátlaku ustoupil, ale ne zcela. V poledne proběhlo slavnostní střídání stráží, což je dobrá symbolika. Byla zaspívána hymna a večer byl hrad nasvícen státními barvami. Na seznamu vyznamenaných, kteří obdrží svá vyznamenání až za rok, mě například zaujalo generálmajor ve výslužbě František Chábera in memoriam. Účastnil se bojů ve Slovenském národním povstání a bojů o osvobození Československa. Dále profesor PhD. Petr Čornej, DRSC, český historik, specializující se na dějiny pozdního středověku, zvláště husitství a na historiografii. Pan Petr Čornej nedávno vydal velkou knížku právě o husitství a o Janu Žižkovi. Na den státního svátku shořel v Praze pravoslavný kostel svatého Michala. Prezidentův mluvčí napsal na Twitter: oheň zničil připomínku první Československé republiky. Dřevěný kostel svatého Michala na Petříně, který lehl popelem v roce 1929 Rusíni jako typickou lidovou stavbu podkarpatské Rusy, věnovali Praze tehdy svému hlavnímu městu. Když nehoří srdce láskou, hrozí, že začne hořet svět kolem nás, to napsal na Twitteru pan Ovčáček. 7 amerických vojáčků už dorazilo do České republiky, oznámila to americká ambasáda. Podle ministerstva obrany jeden lékař a logistici. Dorazit měl i jeden příslušník francouzské armády, farmakolog se specializací na polní nemocnice. Dne 27. října během projevu na náměstí Szabadság v Budapešti maďarský premiér Orbán nazval tam umístěný památník postavený na památku 80 tisíc vojáků Rudé armády, kteří zemřeli při osvobozování maďarského hlavního města od nacistických okupantů, památníkem sovětské okupace.
Pan premiér se nejspíš touží ukázat před projektanty obnoveného Rakousko-Uherska v tom v uvozovkách správném světle, neboť projekt RU má být zaměřen proti Rusky. Je třeba ale vzpomenout na historii. Maďaři byli za druhé světové války, kdy bojovali na straně nacistů, v uvozovkách proslaveni svými zvěrstvy a krutostí. Podle svědectví mnoha očitých svědků se maďarské jednotky chovaly jako zvířata, nikoho nešetřili, pohlaví a věk pro ně nebyly důležité. A tak mezi vojáky Rudé armády platil nepsaný zákon Maďary nebrat do zajetí. Zdrojem těchto informací je yandex.ru. Běloruský prezident Lukašenko, který by měl být vděčný Rusku za to, že ještě nevisí někde na kandelábru, kam by ho pověsili ti, kteří slouží západním páníčkům a dělají v Bělorusku nepořádek, prohlásil, že Bělorusko nemůže opustit vícevektorovou zahraniční politiku, protože je geografickým středem Evropy a musí počítat se všemi svými sousedy, a požádal Rusko, aby pochopil neochotu Běloruska změnit vektor zahraniční politiky. No, kdo chce kam? Tři tečky, píše paní Janka Šťastná. Je vidět, že Lukašenkovi otrnulo a opět zase, jak to říká Valery Pjakin, on řídí, v uvozovkách řídí stát a přitom jeho schopnosti odpovídají asi tak řízení nějakého kolchozu, a podle toho to vypadá. Je to zrádce non plus ultra a sotva bylo nejhorší zažehnáno, tak já nevím, jestli si to ten člověk vůbec uvědomuje, že opět rozdmychává tu nejhorší z možností pro nejen Rusko a Bělorusko, ale doslova a do písmene pro celou Evropu, potažmo pro celý svět. A dále se paní Janka Šťastná ještě věnuje projevu Vladimíra Vladimíroviče Putina na Valdajském fóru. Ona se věnuje té otázce důležitosti státu a státnosti, které Vladimír Vladimírovič v tom projevu věnoval velkou pozornost, a my teď toto přeskočíme, přestože je to také důležité, a podíváme se do Ruska a také do Německa, a bude to po dlouhé době jedna z těch lepších zpráv, abych tak řekla, ta zpráva voní nadějí. Poslanci Bundestagu přijeli na oficiální návštěvu ke svým kolegům z Dumy Ruské federace. Poslanci státní Dumy a německého Bundestagu projednali perspektivy vzájemných vztahů. Podle vyjádření vedoucího komisí pro vyšetřování faktů vměšování cizích států do vnitřních záležitostí Ruské federace Piskareva je důležité zachování dobrých sousedských vztahů mezi Ruskem a Německem, které v poslední době byly poškozeny kvůli řadě důvodů. Všichni jsou zainteresováni, aby základ vztahů, který se sformoval mezi našimi zeměmi, byl pevnější. Piskarev též poznamenal, že účastníci setkání se dohodli na spolupráci v oblasti pandemie proti extremismu, drogovým zločinům a mezinárodnímu zločinu. Podle Piskareva Rusko a Německo mají mnoho shodných názorů na řadu problémů. Budeme žádat vládu Německa, aby více spolupracovala s ruskými právními orgány, řekl Piskarev. Taktéž sdělil, že podle závěrů setkání bude přijato společné prohlášení. Zdroj je opět z Yandexu a já jsem tuto zprávu našla v jedné z diskuzí na internetu. Jedná se o první svěřování hodinek, tady asi má být spíš ne svěřování, ale slaďování hodinek po valdajském projevu Putina. Tak ještě lepší termín je seřizování hodinek.
Po poslední vlně extremismu v západní Evropě některým západním politikům začíná svítat, že bez spolupráce s Ruskem tento problém ve svých zemích nevyřeší. Vzpomínám si, že Rusko nabízelo Německu pomoc už při první vlně migrace. Tehdy Německo upozorňovali, píše autor toho příspěvku, že podle ruských zpravodajských zdrojů do západní Evropy spolu s migranty proniklo 86 tisíc teroristů z Al-Kaidy a ISIL. Rusko nabízelo jmenovitý seznam s fotografiemi pro snadnější identifikaci těchto zločinců. Nebyl zájem, protože se předpokládalo, že tito teroristé budou použiti ve válce proti Rusku. Dnes, když válka začíná v Evropě, snad bude zájem v těchto a jiných otázkách s Ruskem spolupracovat. Jinak je Evropě konec, nebo prostě skončí to špatně v Evropě. Dále tady v diskuzích ještě lidé probírají to, že u nás ani slovo, ale evropská média, že se poměrně často zamýšlí nad nutností spolupráce s Ruskem. Samozřejmě nevíme, jak to dopadne, ale zdá se, že tato skupina poslanců tvořila jakýsi předvoj, který předprojednal možnosti. No a doufejme, že další setkání již třeba i na vyšších úrovních budou následovat. Toto by nás velmi rychle zachránilo, kdyby se začala spojovat celá Evropa a kdyby se začal aktivně budovat ten projekt od Lisabonu po Vladivostok. Milí přátelé, to je z dnešního Letem světem internetem, co se týká zpráv, všechno. Další informace či články a analýzy jsou pro vás připraveny v 21 hodin v pořadu Plujeme proti. A teď vám ještě přečtu text té písně, kterou složila slovenská Metalinda na hudbu ruskou, na hudbu ruské písně Kůň. V jednotě je síla, Slované. Budu to překládat do češtiny. Nocí kráčím v tišině lesů, v srdci láska, toulám se tmou. Slunce, vyjdi ven, zvítěz nad temnem. Přeber ty, prober ty, kteří spali se světlem, čili prober světlem ty, kteří spali. Slunce, vyjdi ven, zvítěz nad temnem. Probuď mrtvé, probuď nás světlem. Když jsme spali, padal černý déšť. Když jsme spali, zvítězila zášť. Slunce, vyjdi ven, zvítěz nad temnem. Prober ty, co spali světlem. Slunce, vyjdi ven, zvítěz nad temnem. Svou zem já ochráním tělem. Dokud jsme spali, mnozí šli pryč. Když jsme spali, vzali nám z rukou meč. Tam je preč, šli jsme preč a vzali nám z ruk meč. Národ slovanský, otcové, matky, život dali za náš domov, svobodu a zem. Národ slovanský, otcové, matky, tady se cítím doma, tady i zemřít chci. Tu aj zomrieť chcem. Vlast, která má dceru i syna, vlast, která je vždy vším pro mě. Křížem projdu svět, krajšej zemenět, než je moje rodná zem. Dál pokračovat nebudu, abyste si mohli poslechnout alespoň kousek té nádherné písně. Krásný večer. Tak vážení přátelé, teď jsem obdržela horkou zprávu od Martina Dukáta, a sice, že ve studiu Beta jsou nějaké technické problémy, takže dnešní pořad s Ivanem Kratochvílem a s Ivem Gecem se bohužel konat nebude. Místo toho se můžete těšit za chvíli na nějakou reprízu. Martin Dukát to právě teď vybírá. No a tím pádem vám zahraji celou tu písničku od Metalindy a potom asi v 19 hodin zhruba 5 minut
se můžete těšit na některou ze zajímavých repríz, na jeden z velmi úspěšných pořadů Svobodného rádia a ještě další informace odpadly kvůli nachlazení Soni Zikmundové také bleskové zprávy. Takže vám pustíme něco od Tomia Okamury a potom plujeme proti a nakonec kulturní večer vlastenecké čtení. Omlouváme se za změnu programu, ale stalo se to z objektivních příčin a ty jsou většinou nebo takřka vždy technické. Pěkný večer.